Tak. A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterým je početná sestava rychlých. Petr Rychlý, Matěj, Ondřej a Petr druhý. Uvidí. Ten nejstarší, no, ten... Nejstarší, no, ten tak... nejstarší syn, Matěj. No, tak bychom to jenom tak prošli, aby se v tom diváci zorientovali. Ty jsi Petr, to víme. No, Matěj. Nejstarší teda. Ty jsi nejstarší. To je vidět na první pohled. Ale... Dokonce tam se váhá, jestli jsi otec, nebo ještě o generaci dál. Ano. Au. Ano. Prostřední je... Ondřej. Ondřej. Umí mluvit. Ano, a třetí nejmladší? Petr. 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 No a teď ještě si projdeme profese, tvojí známe. Ano. Jako všeobecně. Ano. Ale teďko, pánové, kdyby mohli tak stručně jenom. Reportér, moderátor, krimi zprávy. Primi. Ano, přesně tak. Tady naší značky. Herec. Herec a režisér. Taky primi, teda asi herec a trošku režisér možná. No ale herec je v divadle a tak. Ano, ano. No. Student a sportovec. Student a sportovec? No. Aha. A pardon, na co studujete? Gymnázium. Gymnázium. Tak to jsme kolegové, no. A taky. A sportujete? Tenis. Tenis. No, taky kolegové, no. Já ještě, abych to úplně upřesnil, ta legendární červená sedačka tvoje je malá. My ještě máme doma dceru. Ještě dceru. No, Denisu, ale... No, ale to už by nás nevyšla. No, to už ne, opravdu. To už by nešlo. No, ale... To no, už takže... ne, to už, rozumíš, to už pak ani nechci mluvit, jak by to charakterizovali. Chápu. Ale na druhou stranu, tak v jakým jste rozmezí, pánové? Tři roky a 15 ode mě, myslím. Tohle jsem rád, že se zeptal jich, tohle já nikdy nevím. To je ten druhý vrch, jakože Petr. Ano, to je to, děláme si vnoučata sami už. Ten někdy trošku jaksi s otce nervózní, tak když se rozpovídá, třeba znáte to někdy synové, jsem si všim, všichni synové na světě, v určitý moment, když otec mluví, tak dělají takový... Tyjo, no tak moment. To já... Ptal se nás. Ptal se vás. No, no tak já bych rád odpověděl. No, ale nejdřív jich je, jo? Dobře. Nejdřív je. Tak prosím. Nervózní ne, ale táta teď začal chodit do fitka. A občas se mi stane, že ho tam jako potkám. A teď jsem mu chtěl něco říct, otočil jsem se a on už se bavil s nějakou paní tam jako jinou. Jo. Takže on je hovornej hodně. No to není víme, to jako, že je hovornej, no tak bodej by nebylo. Ale jako nestydím se. Já si myslím, že ve fitku není ostuda to prokecat tu hodinu, ne? No není, a ty chodíš do fitka, kde jsou ženský. No jasně, protože tam dělají kafe, mají tam pěkný sedačky. Aha. No, a no já, počkej, zeptáme se dalšího syna, ne, aby nám z toho zase tak nevěděl. Tak to je Ondřej, že jo? Ano, ano. Ondřej se už teď podíval do země, že na to vůbec musí jako něco říkat. Jste na to upozorně, já strašně myslím na to, že to nesmím dělat tohle. Že snažím se držet hlavu vztyčenou. No. Ne, ale tak ono se to nebere tak vážně, ono je to v každý rodině normální. Stejně tak otec taky někdy je z dětí zoufalej, že? Samozřejmě, no. No kdy ty jsi nejvíc zoufalej z dětí? No tak když mě negujou, jo, já nemám rád třeba slovo ne, jo, nebo já když uvařím, jo, já když uvařím, tak já chci slyšet, ne, že to bylo dobrý, ale chci slyšet, že to je vynikající. No to já bych ti posloužil v tomhle. No to tak já tě pozvu na večeři. Pro mě není problém vychválit jakýhokoliv kuchaře do nebe. Ale chci se ještě vrátit k té tvý otázce, jak jsi říkal, že ty vlastně děti dávají ty oči třeba dolů, nebo oči vstoupí. Já jsem tomu vždycky říkal, že dělají hurvajze. No. No, tak jsem vždycky doma zařval, nedělej hurvajze a pojď sem, jo. To ještě chodili, když jsem zařval pojď sem. Teď už nechodí. Teď ti napíšou SMS-kou, co chceš, zařveš. Petře, pojď dolů! On má pokoj nahoře. Ale chci ti říct, zatímco tady tak nemluvíš, tak oni mezi sebou mají takovou interakci. To je filtrujem. Ty na sebe dělají, už tom zase lítá. Ale musím říct tady, nejmladší Petr je teďka v takovém tom věku toho trošku toho vzdoru, ale musím teda sportovně uznat jednu věc, že najednou ti se jako vzpěčil, ono taky o něm se rost, on má 191 cm a už je to jiný pocit, jo? Protože vem si to, dřív, že jo, bylo. Neměl bys jí spát už? Čověče, tady není Silvestr, to je vždycky moje věta, tady není Silvestr, běž spát. Dneska najednou, ty Peťo, neměl bys jí sít lehnout? Čeho,
No, jak mi vyrost? O čem to mluvíš? No, jako, počkej. Já to mám tak, že jo. Říkám, co si to dovoluješ? A tobě je to jedno. No. Já jsem za skřítka, hele. A teď si představ, že tenhle kluk, a to teda měl možná o centiák míň, najednou na mě jako vyjede a řekne, máš furt debilní otázky. No. No ale to bylo něco pro mě teda. No. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Takže já mám debilní otázky, jo? Tak pojď, já, kluci, to přiznejte, já jsem přece schopen diskuze, ne? Počkej, hlava, počkej, přiznávám. Diskuze. Ty jsi takový putinovský nátlak starý udělal teďko. Uznejte, jsem schopný diskuze, diskutuju dobře, ne? To bych nerad teda. Ne, tohle ale... Když je mu líto hádka, tak je schopen diskuze. No, ne, no ale... dobře, no nic se říkám, pojď sem. Jakže mám debilní otázky, co to je, tak pojď si to teda vyříkat, jaký debilní otázky, jak já můžu mít debilní otázky. On říkal, no a... jednoduše, ne, otevřeš dveře, ne, do pokoje, ne, vidíš, že nespím, ne, a ty se zeptáš, ty nespíš? A tady musím teda sportovně uznat, že ty debilní otázky mám, jako. A druhá věc je tak určitý dobrodružství, asi s otcem to bylo, ne, nebo je. Teď už jste dospělí, kromě tamhle nejmladšího, tak vy máte už svoje samostatné jaksi životy, ne, pánové? Ano. Jo. Uh-huh. Tak vy už se s otcem... No, oni ze mě udělali už dětka. Já vím, no. No. No ty to říkáš takovým truchlivým pohledem. No to ne ani, ale já už jsem čtyřnásobnej. No, no a co? Ale jak mi ty hoši to oznámili, jako víš, jako. Tak Matěj mi zavolal, že si bude brát Aničku. Já jsem říkal, že to je super. To je první věc. A znal jsi? Druhá věc je, tati. No znal jsem ji, to bylo v pohodě. No, říkám, a druhá věc, tati, tu ti řeknu mezi čtyřma očima. No. A říkám, tak jsem zavěsil telefon, říkal, nejsem blbej, mezi čtyřma očima, samozřejmě bere si Aničku. Zřejmě asi čeká vnoučka, že jo, nebo vnoučku, no tak to s ním proberu, řekne mi to, proč dělal takovýhle štráchy, no. Sešli jsme se na kávě, že jo, a on říká, já mu říkám, hele, tak co, bude to kluk nebo holka? A on říká, tati, o čem to vůbec mluvíš? Jo, my si potřebujeme půjčit prachy, ne? Ne, to ne, právě. To zase ne. To ne. A projde ti tam rok teda, ale... Co rok? No, mezi svatbou a dítětem a to. No tak dobře, jak to byl rok, ale pro mě to je všechno rychlý, rozumíš, já na to nemám čas prostě. A říká mi, hele, tati, já říkám, tak bude to kluk nebo holka, nejsem blbý. Říká, tati, prostě, ježiš, tak to si úplně poplet. A druhá věc, kterou já se musím probrat, je to, že si chci vykérovat na levý rameno Batmana. A já říkám, prosím tě, a proč to se mnou řešíš, no, jsi plnoletej? To šasno. Teda moment, proč Batmana? Říká, protože to bude takový super, jednak ho mám rád, což je pravda. Ano. Oni mají opravdu takový batmanovský bicelej. A druhá věc říká, že v 60. až půjde po té plovárně a bude tam ten Batman, že to bude jako teda super, jo. No a ukázal mi, návrh si mi ukázal, myslím, viď? A pak říkám, proč to se mnou řešíš? A on říká, no tati, proto, že ty jsi byl proti kérování, což jsem byl teda překvapený, že mě jako chtěl postechnout. A to je zajímavé, že když věděl, že jsi proti, že tě zavolal, aby ti řekl, že si to jako udělá. No, no a nakonec to udělal, že já jsem proti nebyl. Já jsem proti nebyl. Počkej. Takže si okéroval. Ale ta tvoje historka jako divná. Postrádá to hlavně, ne? Tak za prvé, oni se teda brali a řekli... Ne, oni... Oni se brali a on řekl, že s tebou chce mluvit mezi čtyřma očima. Ty jsi myslel, že bude ti oznamovat vnouče, on ti oznamoval Batmana na zádech. Ne, jo. Ne, na záda. Na zádech. Na levý rameno. Na levý rameno. Na pravý má smrtící hvězdu. Na pravý má smrtící hvězdu. No dobře. A ty jako odpůrce tetování jsi s ním seděl a měl si radost, že konečně se potetuje. Teď tam sám. Matěj, pomož mi. A to vnouče. No a pak se narodilo to vnouče, asi ne, v průběhu. No, vnouče bylo čistý, bez kéru, když se narodilo. A to jste se nesešli, to jste jenom zavolali, máme vnouče nebo holčička, chlapeček. No. Tak to, ty se ztratil, viď? Nestratil, ne. Já jsem v pohodě. No. Já vás nechám taky chvíli mluvit, hoši. To jsme si řekli doma, to je v pohodě, jsme na to čtyři, každý řekne větu tam, a končíme, no. A nemáš tam pointu. No si promiňte, ale správně se říká poenta, ne pointa, pozor, jo, říká se poenta. No to možná u vás, no. A jinak se říká pointa. No, ale je to poenta. No, ale to je něco, a ta poenta první to je něco, to, že tady... já jsem si myslel, že čeká dítě a on mi ukázal prostě, že si okéruje Batmana. To jsme prošli, lidi pointa. Na to nereagovali, protože no. To jako pointa. Tak bylo to pro ně slabší, no ale to lidský příběh, děti. Vy furt tady nebudeme dělat nějaký... křičet, aby se bavili, to nemůžeš. Promiň.
Jako nařídit jim to nejde. Dobrý. Teď bych se rád vrátil k vyšetřování celé kauzy ještě. No. A pak jsem chtěl jakože druhou kérku, že mu ukážu táta poznal, návrh. Táta poznal, že čekáte dítě, vždycky, když jste mu volal, že se budete tetovat. Tak. No až po druhý. Takže říkám, tati budu mít druhou kérku, chci to s tebou probrat a ukázal jsem mu ultrazvuk. To byla ta pointa, která měla tehdy přijít. Jo, tam měla přijít. Omlouváme se. U Ondry to bylo oznámení jednodušší. Ne, Ondro, mluv ty. Ne. Já bych začal. Ondřej, jste tetovaný? Ne. Nejsem. A vy jste taky oznamoval. Jak vy jste to oznamoval? Já jsem to prostě řekl. Já tady nebudu zdržovat. Ne, já jsem poprvé jsem přijel s tím, že si chceme pořídit pejska, což táta... Pejska. Byl, ano. A tobě vadí? Ale já mám rád pejsky, ale vím, jaká je to starost. Ale tobě vadí tetování pes? Nevadí mi pejsky. Já mám 3 pejsky jsem měl. Já vím, a ty můžeš mít všechno. On nemůže mít tetování, ten nemůže mít pejska. A já nevím, co nemůže mít pejsky. Tak jak si zjistit, jaká je s tím starost, řekni to. Ne, ale on starost, vím, to je zase to téma, ano. Nebudu si pořizovat psa, tati. Dobře, ale tak mě zajímalo, jak. A ukázal jsem mu jakoby ve psi, jako katalogu, že jsou štěňátka, nevím, jsem tam dal ultrazvuk, že se jako pořídím psa. No. Taky ultra. To bylo všechno, no. Jo, tak byste se právě trošku kopírovali. Tak jako, já jsem ukázat, když fotku vidíte. Dobrej, no, to je pravda. No. On ano. Přivezl v noci časopis, no, nějaký. A dal ti tam ultrazvuk. To nebyl byl to časopis nějaký, to je jedno časopis. No. A říká, tati, v prostřední straně je ta rasa, kterou jsme si vybrali. Vybrali. No. Já jsem nalistoval. No. Tam nějaký dalmatín. Pak tam byl právě dolepený ještě ultrazvuk. A druhý, to je čerstvý, to je teď 2 týdny zpátky, a protože s tátou teď zkoušíme, ano, tak já jsem právě... Jeho režírujete. Tak já jsem stihl, no... Ano, tak já jsem stihl... Ano. Já tak myslím, já že mě režírují právě... všichni, teda pardon. My stihli, ten, byl jsem u toho porodu, proběhlo to někdy v 8 ráno. Dneska povinný už, ne? No. Já nesměl do porodnice a vy musíte být u porodu přímo, no. Že? Se to změnilo. A v 8 ráno to proběhlo a já jsem právě si řekl, nebo první, co řekla ta moje nastávající Tereska, tak ta právě říkala, je, to je skvělý, to ještě stihne než zkoušku, táta nebude naštvaný. Super. Takže já jsem šel rovnou z porodnice na zkoušku a řekl jsem mu to vlastně tak na jako zkoušce. Mezi řečí, jako že tati, promiň, dneska nemám text, protože před 2 hodinama se ti narodila vnučka. A on to hledal, říkal, na jaký stránce, nebo já tomu nerozumím. Kde seš v textu teď? No, jako? Vůbec to prostě. Se tam dopsal nebo co? To trvalo. No a Petr to zatím tají, ne? No. Ten... Já nemám nic. Nic v plánu. Dobrý. Nic v plánu. No ale tak koncept je jednoduchý. V podstatě chce to fotku z ultrazvuku. To je v rodině tradice. Teď jde o to jenom do čeho to strčit, no. To se dá vymyslet. No tak tam to ještě bude chvíli, ale chvíli jenom ne. Jo, tak... No a no. Když máš 3 syny na druhou stranu, tak a dceru ještě, že jo, tak musíš mít pocit naprostého zastání, ne? Jakože když bude potřeba, tak je na koho se obrátit. Jo, musím říct, že už si to užívám teď vlastně. Jo. No tak díky Matějovi vlastně, oni se pak po mě začali tak nějak starat, jako to přijde, no. Vlastně Matěj říká, táto člověče, začni se mu něco dělat, tak mě vzal na to cvičení. Ondra, ten mě režíruje. No. Petr, ten mi teda formuluje ty otázky, aby nebyly debilní. Jo. Petr se snaží tě zkultivovat. Takže... Protože je nejmladší, tak je nejvíc naivní, jako vlastně. Takže... Má největší ideál. Takže... No, hlavně jako mě baví, že každý kluk je jiný, každý dělá jinou profesi a dělají to naplno, milují práci a... Ale jsou ti podobný? Já nevím. Co? Jsou mi podobný. Co si teď představuješ, že udělají ty lidi? No, nevím. Začnou dělat všichni. No, tak... No. Ne, ale jsou ti podobně. Tak u Petra tam byl trošku problém. Jestli bude on, on se narodil a byl blonďák. Jo, a to tě znejistilo. To mě znejistilo. A všichni mě uklidňovali, klid, on stmavne. Jo, no. Nastmavnul. Když mu bylo 15, tak jsme si oddychli. Jako kdo oddychli? No já. Ty, no tak oddychl. I se ženou. Dobrý večer. Dobrý večer, tamhle Jana, to je moje žena. A, dobrý večer. No, obdivuhodný.
To je paní tenistka, že jo? Ano. Vy máte tenis vlastně jako disciplínu rodinou taky. Tak Jana byla vlastně na světovém žebříčku na 47. místě. Já vím, byla přede mnou. No. Ale já si ještě pamatuju na takovou jednu historku. Vzpomínáš si s tím tenisem, jak to bylo? Vzpomínáš si? Pardon, a vy jste kluci hráli tenis, pánové? Jo, kluci hráli tenis, chvilku. Pak mi přemluvili, že ne, že jo, nebo jsem vám, nebo to nechci. A ty jsi si dával někdy tenis, paní? No, já jsem si to dal vlastně jenom jednou, protože moje žena se mnou moc nechtěla hrát. No to chápu celkem, to je těžký. Že si moc nezahrála, to je pravda. Ale jednou se právě stalo, že to jsem si dal tak jako doma trošku jako dvě deci vína. Získal jsem takovou odvahu a myslím si, že jsi byl právě u nás a pak jsme hráli druhý den tenis. A já jsem Janu vyzval jako na tiebreak, že si dáme tiebreak druhý den a že jí porazím. Ano. A ona mi řekla větu, která mě teda hrozně naštvala. Ta věta, do dneška ji umím. Rekreační hráč nemůže, a to zopakovala, nemůže porazit závodního hráče. No a přesto nejel vlak. Já jsem říkal, takže zítra jedeme o 5 kilo, vyhraju tiebreak, ty jsi tam byl, já říkám, jeli to kopit, to rozsekni to a vsadil jsem se s tebou o 500, že Janu porazím. Druhý den ráno jsem vystřízlivěl a říkám, no to já ji neporazím. Takže jsem jí prosil, jestli by byla tak hodná, nechala mě vyhrát. Z Matěje bych vytáhl 5 kilo, že bychom se rozdělili. Mně by to byla taková... No, protože já jsem mu kontroloval kapesní, já jsem nechtěl, aby měl víc peněz, aby to tak nějak bylo furt. No a na to mi teda řekla, chlapče, ty ne, ty seš tak ukecanej, že kdyby si vyhrál, ty by se s tím strašně chlubil, jedeme férovku. Přišli jsme na kurt, Matěj seděl na lavičce a začali jsme hrát, to je blbé slovo, promiňte, Jana začala hrát. Myslím si, že jsem docela máknul. Tak běžel si směrem co míč třeba. To taky někdy. Prohrál jsem 1-7. Jenom. Okay. Udělal jsem bodík. To je obdivuhodný ten bod. A ten bodík jsem udělal tak, že Jana, to se jí hrozně líbilo, že roztočila ten míč, který padnul na tu lajnu a šel do zdi. Ano. Takže to. To mi jako nevadilo, že prohrávám. No, i když teda já nerad prohrám. Ale vadil mi takový jako pubertální smích tenkrát toho to Matěje. A já ho chápu, že jsem se mu rozplác, tak ten se smá. A když jsem teda dohrál a takhle potupně prohrál, tak si vzpomínám, že jsem řekl, Matěj, pojď. Jo. Když se směješ, jdeme, tak pojď, dáme si tiebreak, pojď o 5 kilo, já tě porazím. A on se lek a on říká, ne, jenom o 200. No tak věděl, že jo. A to byla klika, protože jak já jsem byl rozšílený a byl jsem křeči, tak on mě porazil. 7-4. Já mu vyplatil 700 korun. Prosím tě. A on se divil, kolik si vydělal peněz tenisem. No a pánové, tohle je historický moment, když jste takhle státou pohromadě a dokonce v televizi, ne? Mm-hmm. Poprvé, ano. Já myslím, že ano. No. No, kdo to tady takhle uspořádá? Děkujeme. My moc děkujeme, ale bylo to rychlý. Petr, Matěj, Ondřej a Petr, rychlý.